Čau, já vás vítám u dalšího videa a u Haunted Circusu 2 a jdeme hrát? Proč to prodlužovat? Jdeme. Já si to trošku, no to je jedno. Tak, hrajem. Já jsem tu taky. A jsem tu s Kostlivcem Pucem a Bartem, ten taky natáčí zrovna teď Piano Tiles. No a já jsem se rozhodl, že Ode mě natočím. brzy očekávajte taky takhle kvalitní let's play, protože já budu mít jiný telefon s Androidem, takže... Určitě, jestli neznáte tuhle hru, tak je strašidelná. V popisku bude možná odkaz. V popisku bude odkaz anebo jako Nebo název. jejich kanály a název tam bude určitě. Je záchody. No tak to se jdeme, ne? Nepočkej, tam byl papírek. Kde? To hajzlu. Někdo do hajzlu hodil papírek. Ty zkus to sebrat. To já jsem to zkoušel. Jo. Mhm. Hele, papírek. Od klauna. Klaudy, ne? To je klaun, ne? Asi. Já jsem se omylem schoval do stromečku. Claudia, Cloud. Nevím, Klaudy. To bude možná nějaká holka, ne? Nebude to ta panenka? A jo, možná jo. Nebo ta opice Klaudy, že? Ne, to bude ta panika. Jo. Jo, to bude určitě ona. Jak to víš? Opice se jmenuje Claudia. A nebo to je její mimino. Co tam musíš najít? Ne? Co znamená tohle? Pořád. To musím nějakou pravdu vyluštit. Musím najít všechny papírky a vyluštit nějakou pravdu. Jak vidíte, tady je opice, klaun je tady, ne, tady. Panenka je tady, teď už tady nebude. Doufám teda. Tady je co, tady nic, panenka je tady. Za chvíli už tady nebude, doufám. Jenom doufáš. Je pryč, a už je pryč. Jsem to říkal. Panenku jste viděli, roztrhaný obličej a teď je tamhle za dělem, jestli ji vidíte. To vypadá, jako kdyby byla v tom děle. Teď tam je. A Ne. klaun už taky zmizel. Tak se podívejte, kde jsi. Tady je králíček, teď už zmizel. Kde Cloud? Klaun, ten je tady. Tady. Je tady tak roztavený. A opička je tady, počkat, já si to akorát nabiju. Tak se zatím schováme do skříně a zrovna jsem ve studiu youtuberu a tady to, kdyby už se ptal i Kostlivec a znamená to, že musím vyluštit nějakou pravdu, musím najít všechny papírky a vyluštit nějakou pravdu o tom cirkuse. Tady máte klauna a panenku dohromady. Se tam líbají. Možná tady něco měli spolu. Nebo dělají něco intimnějšího, to nás nemusí zajímat. Tak tady máte opičku hezkou. Tady máte hezkého králíčka. Tak jak vám to jde? A už přišel i Bart. Pozdrav, ne? No čau. Já jsem zdravil předtím, ale asi jste mě neslyšeli. Ne, tady je králíček. Wowík. Klaun a panenka tady pořád něco mají. Něco asi Něco intimnějšího. Něco soukromého. Tady máte takovou opičku. která není vůbec strašidelná. Ne, vůbec. Všichni máme rádi tuhle hru, jestli vy ji nemáte, vypněte to a už se mi nikdy neukazujte na oči. Padejte! Prostě padejte. Tak, opička utekla, tady je klaun, tak to dáme pryč. Pryč. Co? Co je? Vybíjí se mi počítač a už je vybitej. No, vybil se mi počítač, takže se schováme do skříně, anebo, jo, schováme se do skříně. Kde je skříň? Tady. To je takhle velká? Už jsem salák. Tak se tu schováme. Už jsou 3 hodiny, hele. Myslíte, že bych to mohl dát? Další noc? Další noc? Třetí noc? Potřebuješ ještě 3 Třetí noc, ještě 3 hoďky a možná by se to dalo. hele. Počkej, kolik natáčí? 4 minuty, tak to je dobrý, můžeš natáčet maximum 15 minut. To do té třetí noci byste dát mohl. Jo, no. No takže, jestli to vyhraju, bude to juhu. Já se tady zatím budu rozhlížet, protože já vážně teď ve 3 hodiny ráno nikam lézt nechci. A takhle to dopadá, když někam lezete.
Opice? Opice. Takže tohle video bych ukončil a mějte se. Čau.